A jo, já budu točit, jak dlouho chci. No točím. A je to komentář, nějakou flašku táhne, kanistr jak hovado a říká mě drž hubu. Drž sám, když jsi jaký trej. Nejprve přijdeme ke stroji. Tam se nějaký kokot motá, tak ho nakupem do řítí. Pak potřebujeme víčko, nárveme tam kus flašky, oklopíme sovětský kanistr, to teče. To je smrad benzín. Neču, chytne to. Co pak jsem ty? Teče to. No, bodeď by ne ze sovětského kanistru. To je bezjednej. Až na ty dvě díry ve spod. Pak kanistr oklopíme. Co je? Zjistíme, že je prázdný. Kurva. Flaška spadne, kanistr zavřem. Byl to benzín? Zjistíme, že to byl benzín. To je otázka. Zahodíme kanistr i s kusem flašky. A napumpujem. Chuligán se před chvilkou motal nepumpovat. Teďka krade chladič. A zase. Na poprvé se nevede. Ale na podruhé už se povedlo. Benzín vytek všechen na zem. 1000 dírek v kapotě. Asi od zběsilé střelby pana řidiče. Zjevný pneu značky Pepa. A cross pneu značky Cross firm Osečnice. Ale pár halogenových světel a řídící jednotka. Pilot usedá do stroje a říká tlačit. Došel mu to aleťák. Něco tam chytlo, myslím, že ten benzín, co z toho vytek. Toto zdraví nepřežijem. Toto bude infarkt. Čerpání paliva se úspěšně povedlo. A já ten benzín se vytek dolů. Velká radost prázdného kanistru a plné nádrže. A ještě jednou. A hurá domů. Benzín došel, jdem pro kanistr. Rachtavý zvuk motoru a nářek řidiče. Asi probudil babču. A nebo psi. A bez spojky to nejede, ale to je zpátečka. A po prdeli.